holky, kluci, studentky, žáci. Ze školy základní, střední i vysoký jsou na vás kladený vysoký nároky. Sexismus, rasismus, stejný je hnus. Mladí to vědějí, tak mají plus za vkus. Gender? Nevím. Jo, počkej, to bude nějaký takový to, jak se emancipují ženy a gayové a podobně, že jo? Gender, ne, bohužel nevím. Gender je pohlaví. 50. 55. Tak třeba to bude okolo 80%. 10%. Nemusíš být docent, aby si pochopil, že to má spoustu důvodů. Z vlastní zkušenosti jsem zpěvačka romského původu. Převážně od nějakých 18 let zpívám mezi chlapama, mezi bílejma chlapama. A nikdy jsem nic takového nepociťovala. Spíš naopak, vždycky mě vyzdvihovali a byla jsem pro ně taková jakoby v uvozovkách královna. Tak jednak je to zobecňování a házení do jednoho pytle. To je největší nešvar, kterého se nemůžeme zbavit. Ačkoliv to odporuje prosté logice, protože všichni jsme jiní, každý jsme jedineční. Některé myšlenky zůstanou věční. I když jde do tuhého, zůstaňme věční. Je to schopnost cítit se do osudu druhého a také dokázat litovat toho údělu, který má ten či který člověk na rozdíl ode mě. Odlepte oči od země, kráčejte rovně. Ženy a Romové, je vás tu hodně. Každý z nás si cestu volí, zvolte si tu svoji, kde srdce nebolí. Předsudky vštěpujeme dětem už od první třídy základní školy. Vezměte si třeba význam slov zbabilý, baba, nebo naopak zmužilý, muž. A když přijde řeč na to, co je obsahem slabikáře, kde to vlastně všechno začíná, tak je hned oheň na střeše. Další příklad. Máme 3% Romů v populaci, ale 30% romských dětí na praktických školách. A to je 10x tolik. 10x tolik? Předsudků balík. Gender je super jak robot Bender s programem na lásku. Páč hledá odpověď na svoji otázku.